Kdykoliv je možnost, tak ho bereme do tréninku, aby se učil od starších brankářů a aby si zvykal i na dospělý hokej a měl možnost rozvíjet svůj nesporný talent. První nabídka vlastně zavolal trenér gólmanům pan Podolka tátovi. A vlastně ten mi řekl, že zítra mě čeká trénink s tátýmem. Za začátku jsem mu to nevěřil, ale pak teda, když mě přemluvil, jakože je to pravda, jak jsem mu to uvěřil. Určitě se rychleji adaptují potom na ten dospělý hokej, protože cílem je, aby hráli dospělý hokej a my vlastně teď trošku suplujeme ten výpadek vojny, protože dřív, když byly armádní týmy, tak ty hráči v 18 letech odcházeli na vojnu, kde dvakrát denně trénovali a hráli v těch Duklách dospělý hokej, vůbec nehráli juniorský hokej. A tady u nás v Čechách teď ten juniorský hokej se posunul, že vlastně hráči až 20 letí, 21 letí téměř, hrají juniorský hokej a to si myslím, že je špatně. K začátky byly jako rozhodně těžší, byla to velká změna. V mladším dorostu vlastně celkově ta hra pomalejší, měkčí střely a celkově jiný styl a tady prostě jsem musel všechno dělat mnohem rychleji. Z začátku jsem byl takový trošku vyklepaný, měl jsem k ním respekt, ale jakože postupem času to oklepalo a teď jsem s nimi jakože určitě zžitej. Když vezmu vůbec tu celou hierarchii těch brankářů u nás, takže máme ty nejzkušenějšího Rasu Staňu, potom mladýho Filipa Novotného, stejně tak mladýho 93 Honzu Lukáše. No a za ním a pak je tady ta 95 Lukáš Langer, který chytá za juniorku, ale chodí na ty tréninky s Ačkem a budeme se snažit mu hledat uplatnění příští rok někde v tom dospělém hokeji, buď v první lize nebo v druhý lize. No a pak to je třeba 98, jak se bavíme o Adamovi, protože to je mimořádný talent, tak ten chodí vlastně už ze starší dorostu trénovat s A týmem, protože za prvé na to má, za druhé je i fyzicky jakoby vyspělej, je to veliký brankář a vidíme, že ten trénink s Ačkem prostě mu prospívá i vlastně nijak nebrzdí ten trénink našeho Ačka, jo. To znamená, že ty kluci prostě mají problém dát gól, to znamená, je to výhodný pro obě strany.